Nazdárek všichni, já vás tady vítám u dalšího streamku, jak jinak než zase naše klasická sobota. Kukinko, zdravím, zdravím. Dneska to bude krátký, možná jedna mise. Docela jsem přehranej, teda musím říct, ale většinou ty soboty se snažím dodržet, takže aspoň chvilku. Vyrendrováno mám, až do streamu, tak to hodím na YouTube. Chvilku, než se to zpracuje a dneska to vydám. No, já si mám třeba jeden příběh a jak tam bojuješ, strašně těžký, ty vole, strašně těžký. Jako musím říct, že těch nepřátel je fakt jako hodně, až kolikrát teda úplně nevíš, kam máš jít, ne? Tak uvidíš sám, já jsem natočil 3 díly dneska a uvidíme, co bude dál, no, jako vypadá to, že se to jako obrací v pohodě. Proto potřebuješ spojenca a jediný je Kyslev. Jako, že by Kyslev tam něco předváděl, se říct nedá, ale... Nevím, no. Uvidíme. Tak, já nebudu zdržovat, ať stihneme aspoň tu jednu misi. Ale ty jsi šikovný. Já se vyhrobu i bez spojenců, hele, i proti 50. Já se z toho vždycky dostanu. Pobrečím si, ale dostanu. Kapitola 12. Mořský dar. Sleduju. Jako teď dneska ne, ale včera jsem sledoval ten náš hlavně především. Vy jste mě zklamali. Můj barán zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měl problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špina vidíře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Nás zklamali rozhodčí, no hele, teoreticky vás třeba zklamat mohli, ale to jste měli vyhrát. Ale Němci už jsou každým rokem lepší a lepší, no, takže... Haló, Vito, tady Henry. Nazdar. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Tak, jedeme za Henrym. Dneska věřím, že vyhrajeme. A teď budeme šlapat, tyjo. Jako včera jsme tlačili, ten gól nám neuznali zase. Ale dneska bych ten Warhammer měl vydat. Nevím, jestli to vydám večer, nebo záleží, jak se to tam na ten YouTube zpracuje. Včera, ale dneska vás neuvidím, no. A jdete s kámošem, jo? Jako užít si trošku. Nebo co plánujete? Deskovky, alkohol. Jak si to užijete hlavně? Přijde k nám s přítelkou. To užijte jednoznačně. A teď začneme provádět ty nekalosti tady. Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, kouká se trochu na Karlovi kšeftu. Podle mě vyhrajou dneska. A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky.
jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii $2,500. Pak dalších $1,000 za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je $7,500 zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasranej a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani. Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 fáců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co je ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a ztroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Business. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Tak, jedeme. Kde mám auto? Doufám, že mi ho tady nikdo nečornul teda. Jeď na návštěvu k lichváři, okej. Okay. A co ty dneska? Ale já nic, já si tady dám jenom chvíli nějakou misi. Všichni pasaže, a já musím ještě ukrást auto. A dneska budu asi koukat na fotbálek večer. A možná hokej a zítra stávám do práce, takže jako já nic dneska neplánuju teda. A možná, když to nějak stihnu, že bych se podíval na Kenčina, dneska hraje zápas. A ženu máš práci, jo. Většinou soboty dělá všechny. Třebujeme auto, borci. Nebojte, dávám na ně pozor. Jedem. Nic jsem ti neudělala! Bože, pomoz nám! Ženská vyplašená normálně chlap by vás vytáhl z auta, ne? Pohni sebou! Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude. Ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali. Znám tři další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Carla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Aha, tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Možná zítra odpoledne si dám jeden díl, až přijdu z práce, pak někdy v týdnu. A zase dneska, když to vydám, ten jeden díl, tak mít ještě dva do zásoby, takže... Tady to je, tady zastav. Ale jako mně se to líbí, rozhodně. Nemám nic proti tomu.
Já jsem si dal jakoby tu větší mapu, všichni si dávají tu menší, já jsem si dal větší teda. Ať mám co hrát a docela by mě zajímalo, jaký to za něj potom bude jako v pozdější fázi. Nazdar chlapi, jdeme za Brunem. Ale začátek má jako dost solidní teda. Nazdar Henry, jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 000 ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 000. Jakou tutovku? Promiň, Bruno. To je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 000 dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 000. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru 10 000 za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 000 dolarů ve dvackách. Nevím, víš, Henry, jako že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbývá s mečem. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže... I kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuji ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Krá na to potřebuješ mít třeba 15 000 záštit. A přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Jsme prachy. Jdeme k autu a jedeme si pro zbožíčko. Dobrá práce, Henry. No jasně. Říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesný. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jsem měl. A co ty, Joe? Jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky. Půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel. Musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Krabba Mikyho, ne? Toho, co umyvá hajzli v Karlově restauraci. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakýmu židovi ze Southportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab je debil. Nám se nic takového nestane. Urobil jsem ti radost. Ale konfederace určitě bude důležitá, ale myslím si, že se k ní dostanu za hodně dlouhou dobu, ale záleží, jak si přežiju začátek. Takže oni to mají docela těžký. Ty si jako nepřítele prakticky hledáš ze začátku, ale potom, když už si ho najdeš, tak... Jsem se zapotil docela.
Fajn, jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. No akorát teda tu, co si vyvoláš, tak zaprvé tam je krátkou dobu. A musím teda ještě pochytat, jak s ní úplně jako, jak ji využívá dobře. A teď pojďte za mnou. No akorát teď mi nestačí prachy, no. Mám jako hodně problémů, takže... Hej, potřebuji něco od vašeho šéfa. Za mnou, pánovi. Pan Wong vás očekává. Wong nás očekává, dobře. Ono to půjde. Ale ty začátky já mám rád, jakoby, že je hodně problémů a vypadá to, že třeba brzo skončíš. To se mi líbí. Ale až se dostanu k lepším jednotkám, tak si myslím, že pojedeme úplně jedna báseň, že to půjde. Vítej, Henry. Zdravím, pan Wongu. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? A jak to hráli kluci, Kenshin a tohleto, tak tam mají to dobře rozehraný? Jak to sleduješ? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Wongu. Potěšení bylo na mé straně. No jestli tak, jak sleduješ kluky, vidíte, tak jestli to mají dobře to rozehraný. Vrátíme se do auta. Herkor a Dragon... Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Ale... Skurvená past. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej, Vito! Hlídej nám záda! Co pak, děti? Jdou další! Počkat, mám ho. Bingo! Pěkný, ale furt jich je moc! Pojďte! Nechoďte koknout, chlapi! Nemá smysl zůstávat nahoře! Musíme se dostat dolů! Vito! Vykopni ty dveře! Tak ty dveře konečně vykopni! No jo, furt! Graj mi záda! Hni sebou! Tebe bych nechtěl nasrat. Graj mě! Tím já srát. Graj mě, Vito, tak pohni!
Co tam děláš? Pěkně. Kurva, Lee, to neumíš. Pojď. To seš pěkně v prdeli. A kurva. Měli, ještě to tamhle projdem dozadu, ale počkáme radši na životy. No, vypadá to, že nikdo tady není, dobrý, tak jdeme dolů. Kurva, Lee, to neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli. Má silný hrdiny. Ale tak... Tak hurá na ně! Tady chaos mapy mi to přijde jiné. Pojď. Nevím, já jsem rád, že jsem si vybral tu velkou mapu, docela jako tím jsem spokojený. Jdu na to! Píchni mi trochu! Oddělej ho! Kurva, Lee, to neumíš? To se pěkně prdě! Jo! Tak hurá na ně! Jo, jdeme na to, Vito! Kde je ještě ten parchant? Pomozte mi, chlapi! Hej, blbče, tady! Tamhle! Je tady ještě někde, nebo není? Tak jdem. Dragon toho Tamurhana celkem jo. Jako nemá moc co verbovat, ale Hercore tam toho moc ještě nemá. On zatím má jeden díl, no. Jsem zvědavý, jestli to rozehrál líp jak já, nebo ne. Vidíme. Ty se nás snažíš zabít? Hele, uklidni se. Jo, kdybych mě ovládáš na to, abych otevřel bránu. To bylo zasraně těsný. Ještě to neskočilo, jdou po nás. Kurva, ztratí! Píchni mi to! Ještě to neskočilo, jdou po nás. Kurva, ztrať se jim! Co tak děte, bojíš se? Nelivuj! Je možný, ty vole, jak proti tady tomu mám to, těžko porovnat, když mapa je jiná a jiná situace. To je taky pravda. Ještě to neskočilo, jdou po nás. Kurva, ztrať se jim! Jdě mi to, drž po hlavně! Je z tebe mrtvola, hajzle! Au, ten mě trefil, hajzle!
Ten je můj! Do toho, svině! Chceš v pohodě? Nečká vnučí. Hotovo. Super. Stačí ho trošku zanervovat a už je to dobrý. Paráda. Výborně, máme to, snad. Jdi do skladiště, OK. Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než ten. Tak krev půjde. Však horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Co pak? Snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Hunters. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, Joe? Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Hej, vole. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Všechno vychází, tyjo, vydělávaj. Jo, hodně vydělávají, ale. Uplatit. Záleží, jestli to dopadne dobře, jestli to všechno OK, nebo se tam něco ještě špatného stane, no. Borci mafiánský. Nic špatného. Kapitola 13. Tu si ještě dáme. Dneska to je fakt kratoučký. Odejít od draka. To si trošku užijeme.
ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty seš vždycky gentleman, co, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Ty, on to tam zabral celý. Ale dobrý den. Barbarův bordel, vy máte prachy, my máme štětky. Vy to, tady Henry. Máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karl ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 ptáců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. Nic špatného, jo? Joe, musíme jít. Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Holky, zůstal bych tady s váma rád, ale bohužel to nejde. Tak kde je ten Joe? Jde nebo nejde? No, on už je tady, on proskočil oknem dolů, jasně. Kápu. Tak, jedeme. On je taky vyřízený, ne? Podívejte se na něj, je úplně K.O. Ani nemluví, vždycky má keci nějaký. Kdyby ho ty ženský úplně vyřídili, nebo co? Henry, ať nám teda poví, co se špatného stalo. Ale tohle nechápu, to je stejný jako v té jednice, když jste vlastně šli loupit tu banku a neřekli jste to kápovi. Já si myslím, že na tady ty věci vždycky každý přijde a že na takovýhle věci by se prostě měli tam zeptat, pokud teda chtějí někomu sloužit. Henry je v poslední době jiný, najednou je takový. Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Je ten hajzlu! Čím to do něho kurva máte? On má bouchačka! Píchni mi trochu! Tohle tě naučili v armádě? Ty živej! Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Nejseš moc silnej. Nejseš moc silnej. Bude z tebe mrtvo, hajzle! Tak hurá na ně! Tak, já si trošku nabiju. Vylez. Nazdár. Kurva, Henry, ty vole. Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele, kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postarej policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fed. Wong! Tady jsem to hrál poprvý. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka vystačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku.
Jak jsem říkal, jsou to magozy. Všechny je nesekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mně je to fuk. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat vodělat? Musíme na to chytřit, Joe. Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budeme hotoví. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. No jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš hned vstekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Když jsem to hrál poprvé, jak mi Henry bylo strašně líto, tyjo. Já jsem si říkal, proč to takhle zase muselo skončit. Po tom, co o něm slyšíte, tak úplně jako ideálně nevypadá, ale těžko říct. Budeme trošku zastřílet, no. To narvali do těch policajtů, evidentně se ani nezastaví před nima. To jede hodně pomalu teda, si vždycky pamatuju, že letěl jak Spider-Man a pomalu se ani nedostihli a teď najednou si jede jak když nejede. Něco pokazí. Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a sebereme ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si. Zautočíme hned, nebo si dojedeme pro zbraně. A on je daleko, ale hned. Tak jdeme hned, no, nemám moc zbraně, takže to bude těžký. Tady máš svůj členský poplatek. Zatracený, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu. Teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatracený, Joe, vidíš, proč ho mluví za zvonč na ten zatracený gong? Ty, co by toho bys... Takhle to bolelo! Ty ho cílí! Měli srát, co? Hrýdám tě! Správně, všechny je pozabijí, do posledního. Bacha, střílej zhora! Jdem na něj! Zasaj! Dobrý. Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Já bych potřeboval nějaký lepší zbraně, kámo. Jako tohleto se mi vůbec nejde. Spolná bouchačka! Sudej toho chlapa na spodek! Nahoře, v okně! Nejsi podsilný. No tak Vito, to zabije je všechny. Zbývají ještě čtyři, Vito. Ty vole, ty po zemi jak klaun. Dobře dostal.
Řekněte svýmu šéfovi, že si jdu pro něj. Kud kurva všichni lezou? Tady někdy musí být zasranej tunel až do čí. Dobrou noc, černý černé. Vylez. Pojď, ale vylez. Tohle je za Henryho, hajzlové. Okay. Hej, debilové, kdo vás učil střílet? Ale já potřebuji Tomstona nebo něco. Co on tady má? Brokárnu, to je furt lepší než nic. Tak ale vylej. Tekni, hajzle! Jo, furt po mě někdo střílí, já vůbec nevidím kde. Kde kurva jde? Rychle postřílej, Vito, musíme najít Wonga. Já ho neviděl. Zatraceně, čo vidíš? Proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Ty čapí toho buzeranta zapadne. Zbraně, všechny je pozabijej, do posledního. Ne, najednou mám zbraně, že tam nebyla. Tak pojďte, skurvenci! Pojď, Vito, přesunem se nahoru. A rybka tam. Sudej toho chlapa na spodej! A tam je! Nahoře, v okně! Hodili se tam. Dár. Rychle je postřílej, Vito! Musíme najít Wonga! Zásah! Zásah! Tak, brokárnu. Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasranej tunel až do Čín. No tak, Vito, pozabíjej je všechny. Tak, teď už víme, že je tady nahoře. Cítím tady kuchyni. Budem se tam podívat. Tak, Thompson je někde. Paráda, 150. Nemáme se čeho obávat. Bacha, je jich víc. Kde? Hej, teda tvoje rodina bude mrtvá. Je to. Fajn, běž první, Vito. Jseš menší cíl. No tak ti teda dík, tlusťochu. Hej, říkal jsi, že na to musí na píce, ne? Jo, to jsem se vážně. Nemusím znova, ne? Musím. Takže ani jednou tam nesmíte zemřít, tak to je paráda. Zatraceně, čo, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Stič, abych toho buzeranta zavážil. Tak odtrekuju. Správně, všechny je pozabíj, do posledního. Nevím, proč se do nás neměli srát. Nejsi moc silnej. Nejsi moc silnej. Vylezeš a bojuješ a chlap? Hej, debilové, kdo vás učil střílet?
Má bouchačka? Sudej toho chlapa na schodech! Ještě jsou tady tři. Nahoře, v okně! Chlapi, kdyby se otočil a začal střílet, tak to by bylo úplně... Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Snažím se. Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasraný, to mi lež točí. Cítím tady kuchyni. Půjdem se tam podívat. Fajn, běž první, Vito. Jseš menší cíl. No tak ti teda dík, tlusťochu. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytce, ne? Svodíku, ahoj. Pojďte, skurvenci! Potřebuji trošku počkat na heal. Kdyby ty nezabiješ jednoho tamhle týpka za moukou, ty vole. Kde je ten zasranej čurák? Někde tady musí být. Jdeme. Já vezmem brokovnici, to mělo být trošku lepší. Dar. Zdechni, hajzle! Sakra, pořád jsem nežel další a další. Kolik tady těch kurev je? Prchu, nábojů má zepí dost. Podíku, jak se máme. Malokí svináci! Ještě dva a hotovo! Tohle je za Henryho, hajzlové! Rychle je podstřílej, Vito! Musíme najít Wonga! Dobrý. Tady to je hotový. Požrala. Tak co, chtěli byste tady být? Ten je úplně mimo. Počkej na Joe'a, pojď. Uloženo, no, tak po těch mých blbostech. Podli se zrovna, ty bojíš nadělat trochu randálu. Jejich moc, sundáme ho hezky tiše. Jseš tichej, říkal jsem potichu. Teď to bylo potichu. A zabijem, nakrmím s tebou psi. Litujete, že jste se do nás začali srát, co? Tak, že tam dví? Ty vidíš něco? Vidíš něco? Je, vole, dobře. Kurva, to bylo geniální. Dobrý, co? Kurva, Rick, to neumíš? Protože tě sežereš. Teda tvoje rodina bude mrtvá. Ni sebou. Jako dobře střílej. Byl poslední. Tak vidíš? Zatím to není tak špatný, co?
Dobře, ale co když nás někdo pozná, donese se to Karlovi? Proto za sebou nenecháme žádný svědky. Dole budou nejspíš další, připrav se. A stejně si myslím, že někdo musel utíct, jakože pochybuju, že by si toho nikdo nevšiml. A dobrý den. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Co, vy tady chcete? Co si kurva myslí, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem Cože? To kurva mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned potom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prasknout dobu dřív, než přijdou fízlové. Jo, hezky se nám to teda. Tak jdeme odsaď pryč. Tady podle mě už nikdo nebude, takže si myslím, že už jsme to vyčistili a že už nikdo nepřijde na pomoc. Řekl bych, že budou mít nějakou dobu zavřeno. Kdyby jsme měli čas, vypálím jim to tady do základu. Pojď sem. A kurva! Vito, musíme vypadnout! Je jich moc, rychle se ženkáru! Ten chlap je magor! Musíme ho dostat! Rozumím! Pojďme trochu! Co pak, debile, bojíš se? No tak vylez ven. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Dělej. Potvrzuju. Fajn, ztratili jsme se. Zavez mě domů, Vito, potřebuju drink. To bylo pěkně na hovno, co? Jo, nechci o tom mluvit, jen mě zavez domů, jo? Dobře. Seš kurva slepej? Určitě bude v pohodě. Tady si vlastně dá zatelefonovat, ne? Podplatit policajty? Ono to asi radši. Za tolik peněz, ale rozhodně ne. Jedem. Ty si to nevypálil? No já jsem nemohl to vypálit, no. Ale já to udělám takhle. Muž jako vy by měl nosit jen ty nejkvalitnější obleky. Chu,
Juan del Potrov. Jdeme. A vezmeme auto nějaký dobrý. Hej, ženo, nekoukej na nás. Dělej nastup. Dobrý. Jsme se převlíkli. A kam já jdu? Jsme se převlíkli a nemusíme nic řešit. Super. Vyměnili jsme si káru, která samozřejmě byla otevřená a my jsme si ji jenom vypůjčili a pak ji vrátíme, to je úplně jasný. Jsi na červený světla alergický, ne? Velký mafián Patrago. Ty Patrago, co posede. Nic neuděláme. Jestli byl, nebo nebyl, nám už neřekne. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tomů. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karlo, bude válka. Jsme v prdeli. Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co bys byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru. Potřebuju drink. Zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to, dávej si majzla. Dokonči 13. kapitolu. No, kapitolu 14 už si dáme příště. Dneska mi to nějak stačí. Schody do nebe. Ještě necháme nějaké ty první povídky. Ty, on stojí v posteli. Tak, tohle si dáme příště. Dneska jsme byli na výstavě s naším pejskem a vyhrál první místo jako dorost i nejhezčí dorost. Hezky, hezky, gratuluju. Tak, tak, co máš za rasu? Mopsíka, jo? Hezky. Jsem ani nevěděl, že chodíte na výstavy. A nemá problém s dýcháním. Máme dva mopsíky a dneska jsme byli poprvé, hezky, tak to gratuluju, hele, gratuluju. Asi chcem akvárko konečně, ale akvárko jsem měl několik let, ale mě to potom strašně jako nebavilo čistit. Tak nechodíme s ním ven na procházky, když je moc vedro. Chlapcíci, já vám moc krát děkuji, že jste se zastavili. Jdu renderovat teda video z Warhammeru na YouTube a dneska by mělo vyjít, takže když budete mít zájem, budete mít chuť, tak se podívejte, snad se vám to bude líbit. Já jsem akvárko měl taky, no, několik let, ale po čase už mě to nebavilo, jsem tam mě naštval, jsem si koupil třeba i neonky, tři různý druhy a skaláry asi je okousaly, nebo nevím, no. Takže kolikrát mě naštval, že nějaká rybka zemřela, i když jako měli všechno. Kubíku, zdarec.
Staral jsem se o ně, jídlo jsem jim dával, všechno jsem jim dával a kolikrát se stalo, že prostě zemřeli. Tak, chlapci, kdyby náhodou stačí napsat, víte, kde mě najdete. Mějte se hezky, rád jsem vás tady viděl, jak velké akvárko si měl. Ani nemůžu ukázat, hele. Hele, na nějakých, já měl nějakých 40-60 litrů. Mějte se, čau chlapáci, užijte si zbytek soboty a zbytek víkendu, já zítra jdu do práce, takže já si nic neužiju, takže já už můžu jít spát, ty vole. Jaký se mě paťás. Kubíku, měj se hezky, Svordíku, měj se taky, užijte si den, hele. 200 litrů, a možná kecám, 60 litrů, 60... Teď popravdě nevím ani.